jsme na mostě. Na Tower Bridge. Nejslavnější londýnský most. Samozřejmě ten otvírací. Já jsem vám neříkal jednu věc. Michal, on je pozor. Michal, on je vlastně inženýr ze stavebnictví, tak on... Be careful. Teda, buď pozor. Dávej pozor. Tak on měl specializaci na projektování mostů a jak s tím nedávno měli problém, tak jim si samozřejmě pomáhal, aby to šlo otvírat a je nádhera, dívej se na to. Tady se vlastně dělal, natáčel ten film, nebo ne tady, ale asi někde ve studiích, že jo, ale ten most byl vlastně úplně stejný. Stejně udělaný a na tom se prali v tom Sherlocku Holmesovi a je to prostě nádherná záležitost, nádherná, fakt je to krásné. Máš jsi v televizi, chtěl bys nám něco říct? Já? To je hrozně hodný kluk z vesnice, my jsme ho vzali do Prahy. Z Prahy jsme ho vzali do Londýna. Tak ho musíme hlídat, aby se tady nestratil, že jo? Protože je confused. Confused znamená zmatený. Hlavně já nejsem zvyklý na semafory, my v tamhle nemáme semafory. Ani na vlakovým přejezdu, prosím. A ještě ti byl Cipr, tady jezdí na opačné straně, no tak nebyl. No to vůbec nechápu.